Miliony dobrovolníků zhruba ze 150 zemí se dnes připojili k celosvětovému dni Cleanup Day. Mezi nimi i ti z Tuzemska s tradiční akcí Ukliďme Česko. A na řadě míst měli podle organizátorů více práce než obvykle. Letošní rok ovlivnila covidová opatření a úklidů bylo na jaře méně. Přesto se podařilo zorganizovat už víc než 1800 akcí. Desítky tun odpadu odstranil tým z Ukliďme Česko, také po tornádu v okolí Hrušek a Mikulčic na Moravě. Dnes jednotlivci i celé skupiny čistili hlavně lesy okolí řek i běžecké trasy. Gumák jsem našel. Tady máme pro mámu. Jo, děkuju. Tak a jasně, tak jo. Velké množství odhozených petlahví, plechovek nebo respirátorů souvisí také s náporem turistů. V posledních měsících se do přírody vydalo víc lidí než obvykle. Dobrovolníci proto chtějí v uklízení pokračovat i v následujících týdnech. Na start se postavil s celou rodinou. Jejich plán byl jasný, zvládnout 3-kilometrový běh a přitom sbírat odpadky. Máme jeden první odpadek. Záhy měl Pavel Otradovec i jeho žena plné ruce. Já tady jdem pneumatiku, viď. Zapojit se mohli všichni účastníci běžeckého závodu, který se připojil k celosvětovému dni uklízení. Organizátoři rozdávali i tašky na odpadky. Tak se snažíme jakoby dětem ukázat ten příklad, no, a posbírat, co lze. Jsou univerzální, že? Není pravá, levá. Je pravá, levá. Po třetí se do čištění pustila tato skupina v centru Olomouce. V 15 lidech jsou dnes schopni uklidit až 400 kg v okolí břehů Moravy. Plastové láhve, plastové kelímky, skleněné láhve, typicky od alkoholu. Zasílali jsme tisíce rukavic a pytlů do škol, celé školy se zapojují, i mateřské školky a obce taky. V covidové krizi akcí ubylo. Tým z Ukliďme Česko se proto snaží dobrovolníky znovu namotivovat. Ale většinou mívá i nějakou společenskou část nebo nadstavbu, třeba to obligátní opékání špekáčku. To se daří v pražských Cibulkách. Lidé sem od rána přicházeli uklízet les i místní park. Zkuste se tam podívat, oni jsou tam občas nějaký tu plechovka. Tu něco, jo? Podle organizátorů je důležité zařídit i odvoz odpadků. Tady se o to postará městská část. U hájovny dostali instrukce i vybavení. Paní Vanda se do této lokality nastěhovala nedávno. Akce jí hned zaujala. Někdo tady piknikoval někde a no, to už je hodně dlouho asi. Tenisák, zřejmě teda, co si hrál pes nějaký s tím. No a nějaký rozbitý talířek tady, malé kousky. Takže zatím je to taková titěrná práce, zatím malé kousky. Věci, no, co zahlednu, co se blíští. Máme velký štěstí, že tady máme lidi, kteří pravidelně na ten úklid chodí, ale máme taky velké množství lidí, kteří tady ten nepořádek dělají. Podle Ministerstva životního prostředí měsíce covidové karantény zvýšily turistický tlak na českou přírodu. Navíc některé obce tíží nárůst černých skládek. My jsme na jednu stranu byli rádi, že lidé vyrazili do přírody. Bohužel. Ven vyrazili i lidé, kteří nejsou tak úplně zvyklí se chovat té přírodě tak, jak bychom si přáli. Další úklidy pokračují zítra. Do budoucna by organizátoři rádi zapojili 5% obyvatel. Krajské redakce Alea Srovcová, Česká televize. Do jarního úklidu Česka se letos zapojilo přes 46 tisíc lidí. Dohromady se sbírali na 827 tun nejrůznějšího odpadu. Jak už jsme říkali, jenom během prvního pololetí uspořádali dobrovolníci 1808 úklidových akcí. Nejvíc takových zorganizovali jednotlivci. Díky nim se lidé k úklidu sešli bezmála 650krát. Víc než 600 dalších akcí svolali různé organizace. Zapojili se ale i školy, firmy anebo obce. A právě těm chce nově s likvidací černých skládek pomoct i Ministerstvo životního prostředí. Do konce roku plánuje vypsat výzvu ve výši 50 milionů korun. Peníze budou určené obcím, kterým v rozpočtu prostředky na odstranění nelegální skládky chybí. Podmínky ještě ministerstvo upřesní. Předpokládá ale, že peníze budou moct samosprávy čerpat od příštího roku. Nejen na zemi, na několika místech v Česku se dnes uklízelo taky pod vodou. Třeba na břehu Dyje v Břeclavi se kvůli tomu sešlo asi 20 dobrovolníků, včetně potápěčů. Ti se zaměřili na dno řeky. Z vody během dopoledne vylovili skoro půl tuny odpadků, hlavně plast a kabely, ale třeba i jízdní kola.
Hlavu si dnes Josef Gajdoš zakrýt nemusel. Voda v Dyji je tak kalná, že by potápěči pohledem stejně nic nenašli. Cítíme na nohách, jestli o něco zakopneme nebo nezakopneme. Potom musíme všechno se buď potopit, nebo to prostě nějak zkusit vytáhnout ven. No. Záleží, co to je. A jaká je viditelnost? Co je? Nulová. Nulová, tam není vůbec nic vidět. A je to v něčem nebezpečné? Je, můžeme si prořezat nohy, ruky, cokoliv. Jako jsou tady skla rozbité. Než projdou svůj úsek, stráví ve vodě 3 hodiny. Ostatní dobrovolníci zatím čistí břehy. Dostanete pytle a do těch pytlů vyzbíráte. Já si myslím, že tam bude nejvíc plastů. Pytle a rukavici si berou taky bratři Patrik a Marek, 2 nejmladší účastníci a taky budoucí potápěči. Chtěl jsem, aby byla Břeclav čistší. No a jak vás to zatím baví? Celkem hodně. Co jste zatím našli? Flašku. Já se potápím v mořích a jsem zoufalý, když vidím, kolik těch plastů v mořích je. Igelitové sáčky a různě petky. A to je doplavené tady těmato řekama. Kromě běžných odpadků, ale občas na břehu leží i mnohem nezvyklejší věci. S vytáhnutím rozbitého a zabláceného kola museli pomoct všichni. Po půl hodině a pár neúspěšných pokusech je konečně hotovo. Všechen odpad potom organizátoři odváží do sběrného dvora. Během dopoledne nazbírali téměř 400 kilogramů. Díky. Společně dobrovolníci uklidili asi 2 kilometry řeky Dyje. Vybrali si tu nejvíc znečištěnou část ve městě, od splavu až po vídeňský železniční most. Chvíli popolední mohl zpátky na břeh i Josef Gajdoš. Malou připomínku dnešního úklidu si ale stejně nese sebou. Bude ten oblek hodně znečištěný, když vyjdete ven? Určitě, budeme muset na hasičáni celý poumývat. Alžběta Havlová, Česká televize.